alokační přes alokační holku, ale podle je právě pro chovatele, pak už jim chybí nějaké potřeby, pomůcky, poradenská centra, takže každý návštěvník, který přijde, tak si může vidět po sledovaném chovu svého zvířete, které chová, anebo si to vidí přímo do kuřátku. Ano, takže když to bude Osmana, až taky bude moc, tam to není. To ne, to neprodává. A vy dvě chováte, začíná chovat. My chováme v našem teráriu Praha, to je taková nově zřízená zoologická zahrada, už třetí na území Prahy. Jak náročná je péče třeba o takové zvířátko? Bylo 3krát denně, takže je to dost náročné. Je to práce na plný úvazek. Jako omanka, přesně to dále. A ještě předně na výstavku Listené Baven, povězte, že můžeme ty kachničky a ty bažanky, to bude taková speciální výstava, že to bude největší výstava těch bažanků a kachniček vůbec v České republice. Ona v podstatě celkově ta výstava největší, ale mají přímý kontakt se zvířaty, takže to není jako zoologické, že se koukáte někde do dále a hledáte ty papoutky někde možná v Piccovi. Tady se přímo u těch voliér a je v podstatě jedná o mělou výstavu právě na tyhle jakoby kontaktní zvířata. Jak je to za vstupný? Vstupné je 20 korun, otevřeme každý den od 9 do 17 hodin. Od čtvrtka dnes zahajujeme, přijde Bára Štěpánová a Ulický